Určitě jste slyšeli o legendární odbojové skupině Bratří Mašínových. Ahoj, já jsem Oskar Hess a ve filmu Bratři budu hrát Pepu Mašína. Tohle je Honza a bude hrát Radka. Po dlouhých letech příprav o nich konečně budeme točit film. Jmenuje se Bratři. Já jsem Taťána Dejková, ve filmu Bratři bych měla hrát maminku kluku Zdenu Mašínovou. Vítám to úsilí, že dneska se bude natáčet film o našem příběhu. Tohle je lokace, kde budeme točit přestřelku u Valdova, kde oba bratři společně s Milanem Paumerem a Václavem Švédou byli obklíčeni více než tisícovkou mužů, nevzdali se, opětovali palbu a třem se podařilo z obklíčení uniknout. Ve filmu Bratři bych měl hrát přítele Zdeny Mašínový, Zbyňka Roušara. Komunistické zločiny nebyly v českých filmech doposud dostatečně vyprávěny. Moc se těšíme, ale potřebujeme od vás ještě malou pomoc. Film už je totiž zafinancován, ale pořád narážíme na pár limitů a nechceme dělat kompromisy. Film Bratři bude mít spoustu akčních scén. S vaší podporou bude film výpravnější a akčnější. Každý komparzista v dobovým kostýmu pomáhá, aby byl film atraktivnější. Jednoduše, když se točí scény, kde nás nahání několik tisíc komunistických sviní, tak to bude vypadat autentičtěji, když tam doopravdy bude hodně lidí a nebude to točit prostě pár desítek komparzistů. Věřím, že příběhy o skutečných lidech, kteří se aktivně postavili zlu, musí vznikat. Každý dobový vozidlo, každá uniforma, dobové dekorace něco stojí. A my prostě chceme, aby ty scény vypadaly skvěle, abychom si to pak mohli společně v kině užít. Takže jsem vás chtěl požádat o podporu. Jestli máte chuť, podpořte prosím náš projekt. Díky. Díky. Díky za vaši podporu.